Vážené dámy, vážení pánové, vzácní hosté, dovolte, abych vás přivítala v historické budově Národního muzea na prezentaci knihy Památník Jana Palacha ve Všezdatech, kterou vydalo Národní muzeum, a knihy Živé pochodně v sovětském bloku, politicky motivované případy sebeupálení v letech 1966 a 1989, kterou vydal Ústav pro studium totalitních režimů. Dovoluji si zde přivítat autory zmíněných publikací, paní architektku Pavlu Melkovou. Historika Petra Blaška. A kmotry u zmíněných knih paní režisérku Olgu Somerovou. A spisovatele Petra Placáka. Národní muzeum dnešní setkání připravilo ve spolupráci s Ústavem pro studium totalitních režimů. Vítám zde proto paní Blanku Mouralovou, ředitelku odboru výzkumu a vzdělávání. A vítám zde také pana generálního ředitele Národního muzea, pana Michala Lukeše, kterého si dovolím požádat o úvodní pár slov. Děkuji, dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, milé autorky a autoři. Je mi velkou ctí, že vás mohu v tak velkém počtu přivítat u nás v Národním muzeu v dnešní datum, které je bezpochyby velice symbolické, a myslím, že se k prezentaci těchto dvou knih docela a celkem hodí. Obě dvě ty knihy spojuje jedna osoba, osobnost Jan Palach, samozřejmě, ale obě dvě ty knihy také spojují autoři a spojuje památník Jana Palacha, který jsme tento rok otevřeli po mnoha letech ve Všetatech, jak Petr Blažek, tak paní docentka Melková, nejenom že byli hybateli, ale též autoři jak toho architektonického řešení, tak vlastně expozice. Já jsem jim za to moc vděčný. Samozřejmě celou tu záležitost potom spojuje Národní muzeum. Já jsem moc rád, že jsme se dneska mohli zde sejít. Já doufám, že si poslechneme mnoho zajímavých věcí. A na závěr bych chtěl ještě říct to, že my, co se týče Jana Palacha, nekončíme, jak v té odborné části bádání Janu Palachovi a připomínání jeho památky a piety a odkazu. Ale zároveň tento rok začínáme vlastně znovu obnovení, nebo první obnovení takového skrytého památníku Jana Palacha, který se nachází zde před novou budovou Národního muzea. Ten opuštěný pylon, na kterém byl do 70. let, tuším, že nápis Všechna moc v ČSSD patří pracujícímu lidu, je vlastně původně plánovaný památník s názvem Plamen, který autoři Federálního shromáždění vytvořili jako poctu Janu Palachovi, ale v plném rozsahu ten památník nikdy nebyl realizován, byl do jisté míry i zapomenut. Shodou opět šikovných lidí a určité náhody jsme v podstatě objevili jeho původní význam. Po několika letech se teď pouštíme do té faktické realizace. Já pevně doufám, že nejpozději do konce roku 2020 vy budete moci vidět tento staronový památník Jana Palacha a 16. ledna 2021, že bude moci využít i připomínce činu Jana Palacha zde před budovami Národního muzea. Takže dovolte mi, abych vás ještě jednou přivítal, popřál vám, ať zde strávíte zajímavý, podnětný a obdobný večer. Ještě jednou poděkoval dvou autorům, ale mé poděkování patří k autorům obou dvou knih, a to je paní Zdeně Somerové, tak Petrovi Placákovi, a samozřejmě za připomenutí a poděkování zde je nutné říci, že i paní režisérka se významnou měrou podílela na památníku Jana Palacha, protože pro něj a pro Českou televizi režírovala, natočila dokument Janu Palachovi. Věřím, že více světla potřeba nebude, který je mimo jiné součástí stále expozice. A pokud vím, tak zkrácenou verzi toho dokumentu
si tady dneska též promítneme. Takže i ona patří mezi mnoho lidí, kteří se velkou míru zasloužili o to, že rovný Jana Palacha se proměnil ve velice zajímavé pietní místo. Já z toho mám velikou radost. Takže i vám děkuji a ještě jednou vám děkuji, že jste přišli a přijde hezký večer. Dobrý den, pane generální ředitele, vážené dámy, vážení pánové, milí autoři. Dovolte, abych vás pozdravila také jménem Ústavu pro studium totalitních režimů a poděkovala především Národnímu muzeu, že můžeme na této akci a na půdě Národního muzea představit knihu Petra Blažka Živé pochodně v sovětském bloku, což je ediční počin Ústavu pro studium totalitních režimů. A Petr Blažek touto knihou navazuje na své dřívější studie, především o Janu Palachovi, a zároveň touto knížkou završuje stejnojmenný projekt, který mu běžel v Ústavu pro studium totalitních režimů od roku 2015. Jedná se o systematické zpracování příběhu radikální formy protikomunistické rezistence v Československu a dalších státech sovětského bloku, která spočívala v demonstrativním sebeupálení. Obsahuje především životopisné medaily lidí, kteří obětovali svůj život ve jménu života lepšího pro ty ostatní. Časově je vymezena let 66 a 1989. Knížku blíže představí její autor a jistě také poděkuje všem, kteří se podíleli na tom, že knížka vyšla. Já bych za ústav chtěla při této příležitosti říct především dvě věci. Za prvé, spolu s recenzenty knihy Jaroslavem Šepkem a Michalem Stehlíkem předpokládám, že tato kniha se stane základní prací pro každého historika nebo historičku, kteří se budou napříště zabývat tématem politicky motivovaného sebeupálení. Tahle kniha tak plní jednu z rolí Ústavu pro studium totalitních režimů, totiž poskytovat pro období nacistické a komunistické nadvlády to, co by se mělo stát standardním systematickým dílem pro další specializované badatele. Často jsou to díla stotunkového typu. Nejvýznamnější z takových počinů z této kategorie je náš asi rok starý slovník představitelů komunistické strany Československa nebo chystaný slovník upravených z politických důvodů. V české veřejnosti jsme také zpřístupnili v českém jazyce dvoudílný slovník disidentů, který byl výsledkem dlouholeté práce velkého mezinárodního týmu odborníků. Za druhé bych se chtěla zastavit u samotného tématu živých pochodní. Toto téma zasluhuje zvláštní lidskou úctu. Na stránkách knihy Petra Blažka se setkáváme s lidmi, kteří byli ochotni zničit svou vlastní fyzickou existenci ve jménu hodnot, které považovali za důležitější než náš čas, čas našeho života. Zapálit se, to znamená radikálně ukončit čas života, který byl člověku dán. Je to sebevražda, na to se ptali křesťané, kteří znají kategorii zástupné oběti, ovšem sebevraždu zahrnují. Anastas Opasek, dlouholetý vězeň komunistického režimu, vzdal hold Janu Palachovi ve svých kázáních i v básni, kterou končí verši, protože život nesvobodný není neživoření. Zmiňují tady Opata Opaska, mimo jiné, protože mezi námi sedí další z historiků Ústavu pro studium totalitních režimů Petr Placák, který téměř paralelně s knihou Živé pochodně vydal svoji knížku o Anastasi Opaskovi a Sdružení Opus Bonum. Myslím tedy, že je na místě věnovat explicitní vzpomínku těm, kteří podstoupili takovou zástupnou oběť, protože možná i jim vděčíme za naši dnešní svobodu. A je to pro nás závazek. Jednejme tak, aby udělat tohle už nikdy nikoho nemuselo napadnout. Myslím proto, že je přiměřenou reakcí na uvedení knihy Živé pochodně to, že tady na tomto místě věnujeme chvíli tiché vzpomínky všem těm, kteří se takto sebe obětovali. Děkuji. Děkuji paní ředitelce a teď už si dovolím předat slovo
českým autorům publikací, panu Plaškovi a paní Melkové. Vydal přednost dámě. Paní Markýzku má slovo. S tím jsem nepočítala s tou předností dneska. Já budu stručná. Já obvykle se snažím na těchto setkáních představit památník Jana Palacha ve všetatech, vysvětlit, jak jsme všichni společně k tomu výsledku došli, co bylo naším cílem. Teď už to dělat nemusím, protože v té knížečce je to vlastně všechno napsané. Kromě toho, že bych chtěla všem poděkovat, kteří tady už byli jmenovaní, zejména kolegům panu doktoru Paškovi i Olze, kdy jsme do rukou v ruce na tom památníku pracovali, tak spíš bych to využila k jakési pozvánce do památníku ve Všetatech, protože já si myslím, že je to tak, že jedna věc jsou skutečně reálie informace o Janu Palachovi, které jsou i v té brožurce, jsou i v samotném památníku. Většina z nás, určitě z těch, kteří si tady je znají, ale druhá věc jsou to takové další stupně přiblížení se tomu tématu a jeden z nich pro mě je jakési zasažení tím tématem. A myslím si, že to je důvod pro návštěvu toho památníku i pro někoho, kdo vlastně nepotřebuje ty informace muzeální, které třeba zná, že podle mého názoru ten památník, který se zakládá z jiného domu Jana Palacha, který je vlastně předělaný na jakési výtvarné dílo z nového expozičního pavilonu Muzeum Jihlavy, kde je historická expozice, kterou dělal pan doktor ze zahrady vlastně z toho pozemku. Takže ten důvod, proč se tam vypravit pro mě je, že podle mě nakonec je tam, až řekla bych, kongeniální souběh těch věcí, kde jsme plánovali, to třetí tolik ne. Jedna je ta samotná expozice, kde velmi vyčerpávajícím a interaktivním způsobem jsou opravdu představeny reálie ze života Jana Palacha. Druhou je ta architektura, nebo řekněme ta výtvarná prostorová rovina toho samotného památníku, zejména z rodného domu, kdy jako architekt ještě s panem docentem Cikánem jsme vlastně chtěli poskytnout návštěvníkovi situaci, ve které zažije pocit, že je uvnitř té situace té doby, že dokáže se trošku postavit do doby a situace té rodiny. Ten památník je velmi postavený určité civilnosti, neodkazuje tolik na tu oběť samotnou ve smyslu, že by tam byly nějaké výtvarné motivy takového samotného aktu sebeupálení, ale spíš vede návštěvníka k tomu, aby se vžil do situace, z které to vzešlo, do té rodiny, do života Jana Palacha, jaký byl předtím. A v tom rodném domě si myslím, že by ty informace, které má rozumově, tak, že by je měl prožít ještě citově. To jsou roviny, které se tam sešly a pak nikoli nečekaně, protože to bylo samozřejmě plánované, ale když jsem skutečně v reálu viděla film Olgy Sommerové, tak jsem si uvědomila, že je to velmi důležitá třetí rovina a já jenom mám jako jakousi propojku. Vy vlastně sedíte v novém pavilonu, který je prostraný, máte za sebou prohlídku expozice pana doktora Paška. Před sebou vidíte ten drobný žum, který je zasažený tou symbolickou hranou zla. A před sebou se díváte na film Olgy, který už tak bych to spojí. To není ani informace, ani jenom ten užitek je velmi civilní, ale mě se mě obě ty roviny prostě spojí. Takže jenom bych si dovolila vás tam pozvat a doporučit. Myslím, že se to prostě musí zažít fyzicky, osobně, na vlastní kůži a hlavně na vlastní srdce a duši. Děkuji paní architektce Melkové za představení všetackého památníku. Tu publikaci, kterou jsme vytvořili, si můžete zakoupit v místním obchodě Národního muzea. Je v 5 jazykových verzích, což mě velmi těší. Díky Markovi Junkovi, kterého tady vidím před sebou, kterého bychom měli zmínit z celé řady lidí, bych řekl možná úplně na prvním místě, tak
myslím si, že díky jeho ochotě tam najdou jazykovou verzi i Poláci, nejenom Angličané nebo lidé, kteří mluví anglicky, německy, ale také je ta jazyková verze v ruštině, což je velmi těžší a samozřejmě je tam česká verze, bude mít zájem, tak po skončení tady té akce je ta knížka k dispozici. Ta druhá větší knížka tady díky laskavosti ústavu je možné si zakoupit. Anna Macouková, kolegyně, je tak laskavá, že se udala role prodavačky a moc děkuju za to, že se tomu věnuje. Tak já bych dal přednost Olze Sommerové, která vlastně si myslím, je zcela na místě doslova tady, protože skutečně jsme společně strávili docela hodně času při přípravě filmu, který byl natočen nejenom pro ten památník, tam byl trochu kratší, ale odlišná verze rozsáhlejší byla natočená pro Českou televizi, měla premiéru 16. nebo 15. ledna letošního roku. Já jsem s Olgou strávil na cestách ještě s její dcerou a ještě se zvukařem po různých místech. Byli jsme třeba za sourozenci Jana Zajíce, což byla jedna z takových nejvíce dojímavých cest, kterou jsem vůbec zažil. Takže pro mě ty chvíle strávené při tom natáčení nebyly úplně obvyklé, tak jako u jiných historických filmů, a jsem za to vděčen, že jsem mohl tady u toho filmu být. Takže děkujeme pouze, že se ujala na rychlo, nutno říct, z toho filmu, protože původně ten film uměl natáčet někdo jiný, nedopadlo to z důvodů, které nejsou nějak důležité, ale Olga velmi ubětavě se rozhodla, že ten film natočí, a jsem tomu rád, že to nakonec natáčela právě tam. Myslím si, že to zdaleka tak dobré nebylo u toho původního řešení. Ježíš, už dost. Už dost nechvali. Tak já začnu od tebe. Já jsem s Petrem Baškem strávila čas u mnoha filmů, my jsme zpovídali hodně věcí a jsem tomu ráda. Tak myslím, že samozřejmě nemyslím, ale vím, že bez něj prostě ten film nevznikl ani po stránce odborné, ani vlastně tím, že ho mám v tom filmu jako průvodce. A my jsme všichni šťastní, že konečně po 50 letech od činu Jana Palacha a 30 let po revoluci byl vybudován památník ve všech datech díky úsilí Národního muzea a díky asi také iniciaci pana Františka Laudáta, který s tím vlastně přišel s tím nápadem. A já jsem taky šťastná, že jsem mohla poznat Pavlu Melkovou a Miroslava Citána, kteří se ujali toho architektonicky a vznikl tak krásný, já bych řekla, oduševnělý památník. Jsem nadšená. A taky tím, že ten památník vlastně vznikl, tak já jsem měla možnost natočit film o Janu Palachovi. Těch filmů už bylo víc, takže já jsem stála před úkolem, aby tam byly taky věci, které ještě jako ve filmu nebyly. A ten film 20-minutový, který jsem dělala pro Národní muzeum, ten jsem musela stříhat v létě, ještě než jsem to vůbec všechno dotočila, takže myslím, že tam příběh Jana Zajíce není, který jsme potom jeli za sourozenci Zajícovými do Ostravy, jak o tom mluvil Petr. Takže ten film je vlastně jako takový jako krátký a ne jako ten 52-minutový pro Českou televizi. Takže já jsem vděčná Národnímu muzeu a všem, kteří vlastně se zasloužili o památník, a já jsem mohla natočit ten film, a to mě hrozně těšilo a hrozně mě to obohatilo, takže děkuju. Děkuju Olze. Poprosil bych Petra.
jestli by řekl pár slov. Já jsem si ho vybral jako člověka, který uvede tu velkou knížku o 21 případech sebeupálení v sovětském bloku z toho důvodu, že v lednu 1989 mi bylo 16 let, poslouchal jsem se, nebo 15 let, táhle mě 16, poslouchal jsem Svobodnou Evropu, zkazil mě synovec Josefa Mlejnka, se kterým jsem byl na intru, a po večeru jsme poslouchali hodně tohleto vysílání a pamatuju si, že nejvíc palců jsem držel českým dětem, takže to mě nejvíc zaujali, se mě nejvíc líbili ze všech těch skupin, přišlo mi nejvíce zábavný a zároveň si pamatuju, když jsem později pročítal samizdatový časopis Koruna, který do dnešní doby si myslím nestratil svůj naléhavost a aktualitu, tak je tam taky rozhovor s člověkem, který měl vidět sebeupálení Jana Palacha, jestli si to pamatuju dobře. Takže jsem moc rád, že Petr, který v lednu 89 společně s řadou dalších lidí demonstrovali na Václavském náměstí, tady Stanislav IX, taky přišel, který společně se svým přítelem jako jediný se proplazil na do Šepetského, na Šepetský hřbitov, aby tam hodil přes zeď věnec nebo pítku. Trnovou korunu. Trnovou korunu, se nevěřte historikům. Takže trnovou korunu. A takže proto ten výběr Petra, moc děkuju, že přišel. Takže asi prosím pár slov. Jo, tak jenom k té koruně, že to je aktuální věc, tak tady před chvílí jsem seděl s Anou Přemyslovnou z Vratislavic, která teda se narodila na Novém Zélandu, ale už je asi 6 let tady a dohodli jsme se, že bude kandidovat na prezidenta, čiž nebo prezidentku, teda jako předstup k obnově Českého království. Ale to myslím naprosto vážně, že do toho budem, jo. Je to šarmantní náma, je jí teda 38, ale za 3 roky už jí bude 41, takže to už se do toho vejde. Jestli nebudou dřív, to je strašné. Dobrá, jo, to byl vtip. Dobrá, kdyby byli dřív, tak to beru, že nebude kandidovat. No a tady tomu tématu, tak jméno Petrovi bylo teda 15, v lednu 89, mě bylo 5, v lednu 69 a spolu teda s okupací Palachov pohřeb, to je jedna z takových těch mých prvních dětských vzpomínek a vždycky mě rozčilovalo takový ty názory, že ta Palachova opět, že to bylo zbytečné, že to prostě nic nezměnilo a tak dále, protože pro nás to za tý normalizace opravdu bylo jedno z mála jmén, kterým jsme se hlásili, nebyly to žádný Dubčekové a podobně, ale byl to jen Palach. No a když potom v dubnu 88 utírali komunisti Pavla Vonku, jehož bratr Jirka tady sedí a já ho vítám, ahoj Jirko. Tak jsme si říkali, že prostě že už nestačí žádný petice, podpisy, samizdat a tak dále, že musíme prostě vyjít do ulic a začít demonstrovat proti tomu režimu. A první teda datum, který samozřejmě byl na ráně, tak bylo 20. výročí okupace 21. srpna 88. Potom byl teda vznik republiky 28. října 88 a potom zcela zákonitě přišlo 20. výročí sebeupálení Jana Palacha v lednu 89. To vůbec nebyla diskuse, jestli měla demonstraci nebo ne, hádali jsme se trošku jenom o té podobě. Nechali jsme vyrobit prostě tisíce letáků, rozhodili jsme po Praze a
A původně teda to měl být jednodenní akt demonstrační, ale jak byli komunisti geniální, tak z toho vyrobili těma svýma, protože začali, oni vždycky začali mlátit prostě celý centrum Prahy, i ty lidi, kteří na tu demonstraci nebo na ten pětní akt nešli, jo. Takže což nám samozřejmě hrálo do not. Takže z toho vyrobili tak s těma svým geniálním represivním postupem tu řetězovou demonstraci a byl z toho ten Palachův týden, což podle mě byl opravdu, od něj ušla přímá cesta potom 17. listopadu 89, protože po tom Palachovu týdnu začala tomu režimu vypovídat lojalitu, prostě jedna skupina lidí za druhou, začala to prostě vědcema a potom se přidali umělci, herci a tak dále, zpěváci a podobně. A potom tu petici několik let už podepisovali opravdu téměř všichni. Takže je skvělý, že s Janem Palachem vlastně s jeho jménem se bojí vlastně ten začátek toho konce komunistického režimu tady v této zemi. K té knížce, my jsme z těch jmen, který tam autoři s Petr Blažek shromáždili, tak jsme v té době znali jenom tři. Jo. Byl to teda Jan Palach, Jan Zejíc a ještě jsme věděli něco o Evženu Bockovi. A ty ostatní, teda o těch se dovídal člověk postupně až po listopadu 89 a včetně teda těch lidí z celého sovětského bloku je teda skvělý, že to takhle Petr dal dohromady. Díky. Děkuji, já bych chtěl ještě poděkovat lidem, kteří pomohli s přípravou té knihy. Ještě předtím bych zmínil to, že je tady v sále celá řada lidí, kteří mají různý vztah k Janu Palachovi nebo k Janu Zajícovi i k dalším těm živým pochodním. Je tady opravdu hodně lidí a bych měl vyjmenovávat úplně všechny. Tak my jsme tady byli hodně dlouho. A moc si toho vážím, že jste všichni přišli, připomněl bych alespoň Huberta Bystřičana, který dostal pohlednici po 16. lednu 1969 od Jana Palacha, který byl jeho blízký kamarád. Hubert sedí tady ve druhé řadě, je to jeden z nejskromnějších lidí, které mám. Takže je vysoké školy ekonomické, že se seznámil s ním právě Jan Palach. Palach poslední den napsal své postule, poslední dopisy a potom napsal pohlednici, kterou podepsal Jan Hus a poslal právě Hubertu Bystřičanovi. Na té pohlednici na druhé straně byly ve čtyřech, myslím, nebo ve třech jazycích napsána taková popiska k té fotografii, která byla na té čelní straně. A to byl malostranský chrám svatého Mikuláše a tu ruskou popisku Jan Palach propiskou přeškrtl a napsal toto cenzurováno. A poslal ji tedy Hubertovi, který potom, když přišel za ním estébáci, tak ji vlastně odevzdal estébáku, ho předal a nebo vyšetřoval tomu VB, tehdy a skončila nakonec v archivu, kde jsem ji našel po letech, tam byl v roce 2007 a díky společnému známému jsem se mohl s Hubertem seznámit. Hubertův bratr byl stejně jako Hubert a Jan Palach v Kazachstánu v roce 1967 a Hubertův bratr je autorem filmových záznamů, které natočil během té brigády slavné v Sovětském svazu, což jsou jediné záběry, kde je Jan Palach vlastně před svým činem zachycen s
jsou to němé záběry, není to zvuk, ale díky tomu, že Hubert ty filmové záznamy schovával na půdě, tak v roce 2008 byly digitalizovány a byly také použity dnes v několika dokumentech a jsou, myslím, velmi cenným archivním pramenem. Ta kniha samotná představuje osudy 21 předchůdců i následovníků Jana Palacha. Když jsem začal sbírat první dokumenty o živých pochodních v sovětském bloku, tak u toho byl Lukáš Kamenský, protože jako můj kamarád a polský historik mě vlastně dal přečíst takové polosamizdatové vydání poselství Richarda Šivce. Já myslím, že to už možná bude přes 20 let, co jsem to tak nebo okolo 20 let, co jsem to u Lukáše viděl doma. On má úplně fantastickou knihovnu, já jsem to jednu dobu dokumentoval ve Bratislavě, jak se postupně rozšiřovala a pohlcovala ten prostor toho bytu. A taková malinká knížečka to je, takže tuhletu malou knížečku díky ní jsem vlastně napsal monografii Richarda Šivce, protože mě to tak zasáhlo, četl jsem to tehdy úplně s otevřenou pusou, jakým způsobem 59-letý úředník z Přemýšle dokázal vlastně popsat důvody, proč se zapálil. Myslím si, že taky ten případ stojí za zaznamenání kvůli tomu, že jsou to jediné filmové záběry a fotografie, kde je zachycen ten samotný akt toho sebeupálení, proto je taky na obálce Šarčově a na těch předsádkách. Lukáš napsal taky předmluvu, takže bych ho teďka poprosil, jestli by řekl pár slov. Děkuji, nejsem připraven, aby něco říct, tak jen pár slov. A myslím, že napsat takovou knihu, to není stejné, jako napsat nějakou jinou o protikomunistickém odboji. Jak se člověk zabývá případy sebeupálení a napsat takovou knihu, tak se musí tak. A jsou to taky otázky, to polským mluvíme, pytania graniczne, graniczne otázky, zakladne otázky o ludzki żywot, o hodnoty, a taki o to, co jesteśmy schopni wynować za te hodnoty, także to nie lepiej od tego kilku napisać, a za to Petrze moc zwykły, że to pro nas wszystkim napisał, a że się tak logo zadowali tymi przypadki, a taki za to, że był drugi, który napisał jako historię, to Ryszardu Szywcowi. Ja myślę, że to żyje w tym niejaka symbolika, że to czeski historyk napisał drugi knihu niepolski o Szywcowi, a za to taki wynik. Děkuji Lukášovi, chtěl bych poděkovat kolegům z Ústavu pro studium totalitních režimů, kteří pomohli knize na svět, zejména kně Klauš a Jakubovi Bachtíkovi a především paní redaktorce Marii Bernardové, která se mnou měla svatou trpělivost a těch korektur, ty nebyly tři, ale kolik na 10, kolik, takže moc děkuju. Nevíme, jestli je tady pan grafik Jan Majcher. Tady moc děkuju. Je to zvláštní. Já jsem někdy osobně nepotřeboval, ale musím říct, že pro mě to byla vlastně úplně fantastická spolupráce, aniž bychom se někdy osobně viděli, všechno jsme to dělali přes maily, přes telefony, a musím říct, že pan Majcher měl ještě větší trpělivost než paní Bernardová. A jsem za to velmi vděčný, myslím si, že ta knížka je moc pěkná graficky, že vyšla hezky, takže moc děkuju jak panu Majcherovi, tak jeho paní Janě, která připravila tu obrazovou přílohu, ty všechny fotografie vlastně upravila. Není to úplně zvykem, opravdu si toho velmi vážím a každému, kdo bude hledat dobrého grafika, tak pana Majchera doporučuji, je to opravdu profesionál a
moc děkuju. Chtěl bych poděkovat všem kolegům, historikům, kteří mi pomohli, já je tam všechny vyjmenovávám. Ty případy, těch 21 případů, já jsem zpracovával zhruba asi 15 let. Já jsem to jednou počítal, kolika jazyky mluvili lidé, o kterých píšu, bylo to asi 10 jazyků. Když někteří mluvili více jazyky, jako byl třeba Eliahu Rips, který mluvil rusky, lotyšsky a zároveň hebrejsky, takže myslím si, že ta hebrejština mu byla nejbližší. Ale zhruba dá se říct, že to bylo asi z 10 jazykových prostředí. Ty případy, bylo to velmi složité, některé ty případy jsou popsané třeba v litevštině, nebo jsou krymští Tatarové napsali o svém sebeupáleném. Takže to bylo velmi složité, moc děkuju taky překladatelům, kteří mi pomáhali. Já je tam vyjmenovávám té knize, tak se omlouvám, že tady nebudu uvádět všechny. Děkuju všem archivářům, těch archivářů bylo velké množství. Myslím si, že tady ta kniha ukazuje, že je opravdu na místě začít zkoumat ty dokumenty nebo ty případy, které jsou z různých států sovětského bloku, je na základě dokumentace KGB. Díky kolegům Honzovi Dvořákovi, Adamu Hradilkovi a dalším ukrajinským historikům jsem se dostal do dokumentaci KGB o řadě případů, které se odehrály na Ukrajině, a bylo to opravdu ty dokumenty bezpečnostních složek byly úplně klíčové a ukázaly úplně zásadní roli zpřístupňování těch dokumentů tak, jak postupně běžel čas. Myslím si, že bez toho přístupu k archivům by vůbec nebylo myslitelné řadu těch případů nejenom popsát, ale vůbec bychom ani to nevěděli. Takže pro mě to skutečně byla taková práce, velmi bych řekl, průkopnická v tom, že některé ty případy nebyly bohužel popsány doposud žádným historikem. Často se o péči o ty jednotlivé případy věnovali lidé z jiných oborů, byli to třeba filmaři nebo dokumentaristé, třeba rozhlasoví a tak dále, novináři, anebo to byli především příbuzní, kteří se snažili, aby ta památka jejich vlastně blízkých byla zachována. Takže tím bych chtěl poděkovat obzvlášť těch lidí, které jsem potkal během té cesty za tady tím výsledkem. Bylo docela hodně, bylo to asi nejtěžší setkávání v mém životě. Přesto jsem moc vděčný, že vlastně lidi, kteří ztratili své blízké a pro které to sebeupálení vlastně znamenalo taky počátek velkého tlaku, často tajných policií, které je nutily nejrůznějším způsobem, aby tu památku pravdu o těch činech vlastně zamlčovali, takže se rozdělili o ty své stromníky. Bylo to pro některé velmi těžké a o to víc si toho vážím, že byli ochotní tedy poskytnout archivní dokumenty, fotografie a hlavně svoje vzpomínky. Mám takovou zkušenost, že všechno, co se odehrává kolem Jana Palacha, čemu jsem se věnoval, tak že se sice rodilo někdy těžce, ale v podstatě to vždycky dobře dopadlo. Je to takový malý zázrak, myslím si, že samozřejmě ta největší věc je památník Jana Palacha, na kterém se podílelo obrovské množství lidí, je to dílo především paní architektky Melkové a pana architekta Cikána a řady lidí, kteří potom realizovali jejich představu. A je to takový malý zázrak, který vlastně, jako kdyby bych řekl, ten Jan i ty další lidi, kteří šli v jeho stopách, já jsem je někdy hmatatelně cítil. Úplně, jak kdyby nad tím drželi ochrannou ruku. Říkám to opravdu jako nějakou frázi, myslím to jako nějakou reálnou věc. A myslím si, že to byla vlastně asi
taková jedna nebo jeden z hlavních motivů vydat svědectví za lidi, kteří nemůžou mluvit. Ty lidi nemohli mluvit, až na nějaké výjimky, jako byly tři případy z těch 21, to nepřežili, to, co udělali. Část z nich to udělala proto, aby mobilizovala ostatní podporu proti zlu, které cítili, že nastupuje. Část z nich to udělala jako projev obrovského zoufalství, už nevěděli, kudy dál, a rozhodli se vlastně takovým až demonstrativním způsobem skutečně odejít ze života. Tyhle ty dva takové krajní případy se u některých těch kauz vlastně taky navíc směšovaly, takže není úplně jednoduché taky u řady těch případů úplně rozeznávat, bych řekl, ty původní motivace. To, co je podstatné a to, co bych chtěl ještě říct, je, že ty případy, které jsou z řady států bývalého sovětského bloku, ukazují, že ty přístupy tajných policií, moci, komunistické strany, propagandy byly všude stejné. Řekl bych, že se podařilo díky tomu historickému bádání a díky tomu, že jsem mohl navázat taky na řadu lidí, kteří se tomu věnovali přede mnou, doložit, že některé ty postupy dehonestační, že měly svoje počátky v Sovětském svazu. Ten první případ z roku 1966 se odehrál 7. dubna před Lublankou, před obávaným sídlem KGB, byl to 26-letý řidič sanitky, který přijel z Ukrajiny, který se stěžoval na poměry v práci a na celkovou situaci, kterou byl uklopen, nenašel nikdo žádné zastání, nakonec se rozhodl, že se tedy zapálí. Sovětské úřady po několika dnech svolaly tiskovou konferenci pro západní novináře, kteří se dožadovali informací a uvedli, že ten dotyčný přijel kvůli tomu, že chtěl bojovat ve Vietnamu. Že chtěl bojovat s vietnamskými soudruhy, ale protože žádný sovětský voják ve Vietnamu, jak tvrdili, nebojoval, tak byl odmítnut a nakonec se rozhodl, že podpoří sovětské, teda vietnamské soudruhy tímhletím sebeupálením pouzou vietnamských buddhistů. Když se podíváte do dokumentace, kterou se podařilo najít v kyjevském archivu, je to dokumentace KGB, tak vidíte úplně jiný obrázek. Vidíte člověka, který se snažil o nalezení nějaké spravedlnosti. Doslova manželce napsal, že jede do Moskvy hledat pravdu, protože nemá nikde zastání. Výsledek byl takový, že tedy to zastání v Moskvě nenašel a upálil se. V roce 1967, o rok později, předseda KGB Andropov společně s několika ministry podal návrh ústřednímu výboru komunistické strany Sovětského svazu na zřízení speciálních útvarů, kde měly být umístěni psychicky nemocní oponenti režimu. Ty proslulé psychušky, jak je znáte určitě, byly zřízeny na základě tady tohohle dokumentu. V tom dokumentu bylo zkomoleno jméno toho prvního, který se jmenoval Nikola Dědik, a byl tam uveden jako muž hledající pravdu, doslova. A v dokumentaci KGB je přímo napsáno, že manželce uvedl, že jede hledat pravdu. A mě to z toho popsali, použili to v dokumentu, který Andropov podal vlastně na ústřední výbor KSSS. Na základě tady toho dokumentu ty psychušky skutečně byly zřízené a v roce 1968 víme o dalším případu, který taky byl z Ukrajiny, který jmenoval se Josip Kuciaba, 58-letý horník, který odjel a na Rudém náměstí se pokusil o sebeupálení, bylo mu v tom nakonec zabráněno a byl umístěn právě do té psychušky. V té psychušce potom skončil také Eliahu Lips, který se zapál po vzoru Jana Palacha v lotyšské Rize v roce 1969. Když se podíváte do té knihy, tak tam najdete také dokument velmi důležitý, který byl, já už jsem ho zmiňoval, v roce 2008 knížce o Janu Palachovi, tady ho máte v originále ruském i v českém překladu a je to dokument
kde Leonid Brežněv a Alexej Kosygin píšou svým československým protějškům Alexandru Dubčekovi a Oldřichu Černínkovi dopis 23. ledna 1969, ve kterém Jana Palacha označují za zneužitého studenta. Je tam počátek celé té verze, která potom končí tím takzvaným studeným ohněm, který znáte. Někdy je velmi obtížné skutečně u těch řady případů, které nejsou v této knize uvedeny, určit, kdo z nich vlastně skutečně z těch sebeupálných měl čistě politické motivace. Je to složité, já tam díky kolegovi z Ústavu paměti národa Jarduši Sivošovi, který to našel, jsem tam otiskl seznam 29 případů, které se odehrály během období od 16. ledna do, myslím, 31. ledna 1969. Zhruba asi 14 nebo 15 dnů. Je to 29 případů v Československu. Máte, je tam ten dokument se vytištěný. U některých těch případech nevíme skoro nic, nenašli jsme zatím žádné dokumenty, čeká to ještě na nějaké další bádání a ukazuje to, že ten fenomén těch živých pochodní byl skutečně obrovský. Nemáme k dispozici ruské archívy, jenom z toho, co jsme se dozvěděli z těch ukrajinských archívů, můžeme se domnívat, že případů bylo daleko více. Na základě dokumentace lidskoprávních organizací jenom z první poloviny 80. let, které shromažďoval jeden z velmi známých disidentů nedávno zesnulý, co jsem vzpomněl jeho jméno, který právě upozornil, že Ilja Hurič zemřel, byl to taky kandidát na ruského prezidenta, Vladimír Bukovský, omlouvám se, děkuju. Tak, na základě jenom dokumentace, kterou shromáždil z první poloviny 80. let, kterou se snažil publikovat na západě, tak víme, že 5 případů se odehrálo jenom na Rudém náměstí u Leninova mauzola. Kolik těch případů muselo být prostě v těch dalších městech, na dalších místech Moskvy, se můžeme jenom domnívat a ukazuje to, bych řekl, skutečně na velký problém, který tady máme 30 let, nebo téměř 30 let po rozpadu sovětského bloku, že nemáme k dispozici ruské archivy. Je to úplně klíčové nejenom pro tady tu, samozřejmě pro tady to téma. Tak, velice vám děkuji, že jste všichni přišli, nebudu převyprávět příběhy těch jednotlivých živých pochodní. Není to veselé téma, ale na stranu druhou si myslím, že každý ten případ je něčím mimořádný, výjimečný a ukazuje to, že i když můžeme dělat nějaké zobecňování, že tyhle ty případy skutečně je potřeba číst nebo rekonstruovat jeden po druhém jako zvláštní jedinečné případy. Děkuju, že jste přišli a teď bych poprosil o promítnutí toho filmu. Dotaz, tak teď je asi ta možnost. Pokud tomu tak není, tak ještě než si pustíme film paní Olgy Somarové, tak zazní dvě písně Svatopluka Karáska v podání pana Rostislava Tvrdíka. Dobrý den. Já jsem s Petrem kamarád a on si přál tuhle tu písničku, kterou Sváťa napsal. Jmenuje se Žal na rozloučenou. Aj obešel já církví pět, chtěl Boha zaměřit, mistři se slovy žonglují, nemohu uvěřit. Tak vrch jsem se na tenhle svět, chtěl se do něj ponořit, tlak žene mě nad hladinu, nemohu uvěřit. Chci stát ve víře, jak můj dět, nejenom hubou, jak zmocněj se mě věřící i hned mě poškubou. Tak zase mezi lidi zpět, mimo ty podpěry,
od rána se brodit v návějích rozpadu a nevěry. Církev svět to máš furt pět, musím to uzavřít. Boha jde těžko uvěřit, nelze v něj nevěřit. Církev svět, jak jsou teď, oba ve stejném zajetí, jak dvě stejné houby v nálevu bez chuti. Jsou doby, kdy Bůh je vzdálený, kdy propast je veliká, duše žal místů kvílejí, jak kojenci bez mlíka. Prej bude hůř, prej přijde hlad, po slova slyšení, krásné pany budou zemdlený, kluci budou šílený. Přijď, o Bože, přijď už k nám, přijď, nebuď skrytý, vždyť pany už jsou zemdlené, prázdnice nabitý. Přijď, o Bože, přijď už k nám, volám já a mý bratři, bezbožník se tu rozpíná, žer, co mu nepatří. Žer duši člověka přikusuje zem a ty, Bože, přihlížíš v duchu dobrotivém. Svátě je teďka v Indii mimochodem. Rekreuje se tam u moře. Jedna, druhá písnička se jmenuje Baltazar, protože Sváťa je člověk ducha Bible, tak všechny jeho písničky jsou prorocké, takže i tato je prorocká. V hodech svých Baltazar král chlastal z kalichů, Bohu se smál. Po pivce král hrůzou vzduch, nastiž tebe nemene tekel, to psal Bůh. Ať Daniel nápis vyloží, slyš králi, rozsudek boží. Byl jsi pyšný, krutý zbabilec, Bůh zvážil tě na zrtě lehkým, spadla klec. Ty, co ze hradu dneska řídíš masy, pošli pro proroka do svojí basy. On ti zvěstuje tvůj poslední hod, Bůh zvážil tě, hned ti stane srdce do kalhot. Tobě, králi, už není pomoci, trápil si lidi, zneužil z moci, velikostí svou se stolik zbyl. Bůh zvážil tě na zrtě lehkým, a jakej zbyl. Však nechme krále být, jde o cestu tvojí, abys nečet ve svém pokoji. V noci poslední o své pouti na světě mene tekel černý na bílém tapetě. Ať Baltazar, ať ty či já, každý aby dbal, že jednou dojdem až na samej kraj. Boží soud s hrůzou bych nečet, byl slabý jak čaj. Oh my name, this is Kevin. Oh my way, glory, hallelujah. Oh my way. Krátkou modlitbu. Modlitbu za Jana Palacha, za všechny.
uváže o svátku ke kmeni vinnému, grévoví dobrému o svátku svém. Práti bude pak ve víně roucho své, ve víně rudém kníže příšat. A ta barva vína v očích mu zůstane, nad mléko bělejší zuby jeho. A ta barva vína v očích mu zůstane, nad mléko bělejší zuby jeho. Uváže o svátko ke kmeni vinnému, grévoví dobrému o svátko svému.